Všeobecně já myslím, že pro mě jsou jako Vánoce spojený s kýčem a jednou jsem se ocitl někde v jižní Evropě, kde vlastně nebyl sníh a nebyl ten kult toho vánočního stromku a najednou to přišlo člověku strašně divný, takže já beru Vánoce jako takový oficiální jako hání kýče. Já jsem asi před 2 lety dělal takový pro nějaký časopis, takový stromek jenom pokrytý vlastně růžovou jako bavlnou a myslím, že to vypadalo docela dobře, bylo to velmi čistý a já se vracím jako takový čistý výzdobě, dávám slámu, slaměný nějaký jako čistý jako lidový jako ozdoby a světlo. Světlo je pro mě asi docela důležitý spojení s tím válečným stromkem, že vlastně v podstatě bych nepotřeboval jakoukoliv ozdobu a stačilo by mi jenom vlastně osvícený strom, to beru jako nejkrásnější symbol.